Na tuhle chvíli jste čekali. Patříte k nám, i když s námi jste tu nestáli. A v morku kostí mráz, co to posud jste neznali. Přichází zrak, tají se dech, všechno už máš, tak kam ten spěch? Je tady, už to bíhá, tě nespírej se, jen teď je žádné potom, no to nestarej se. Sen horeční přichází, se blíží, vést já tajná přání, zmocní se tě bez potíží. Je oheň, je vodu, věc je nespoutaným, pravdou se pouranou, zlou je lékem předepsaným. Je zlatý v zimě pod ním, zdi se hrotí strach a všechno, co má.
naší banku je váš podnik poněkud bizarní a velmi riskantní. Ale já vás ujišťuji, že je to skvělá investice. Víte, lidé si to nechtějí připustit, ale jsou přitahováni vším, co je nějak exotické nebo děsivé. Jistě, ale v tom případě bude banka potřebovat ještě nějakou tu záruku. Nemáte například nějaké vlastnické dokumenty k nějakému vašemu majetku, třeba bytu? Ovšem, s tím jsem samozřejmě počítal. Tady jsou k mému domu. Bude vám to stačit? Podíváme se na to, pane, a uvidíme, jestli na požadovanou půjčku dosáhnete. To je banka půjčila 10 000 dolarů? Jak jsi to dokázal? Prostě jsem je přesvědčil. A co, pane, dělat tolika penězi? Milé dámy, představili vám Barnumovo americké muzeum kuriozit. Račte vstoupit. Z tohoto muzea se stane místo, kde lidé uvidí to, co ještě nikdy neviděli. Voskové figuríny? Ano, Marie Antoinette, manželka francouzského krále Ludvíka 16. A tamhle je Napoleon. Vidíte? Už jste mohli vidět pár historických osobností. A zdaleka ne všichni jsou z Bostonu. Tohle je skvělý umělec. Mistr rychlých rukou a král všech kouzelníků. Ale vy moc jako kouzelník nevypadáte. Ano, máš pravdu, já nejsem kouzelník. Jsem zloděj, ale za to velmi dobrý zloděj. Například s panem Barnumem jsme se seznámili tak, že jsem se mu pokusil ukrást hodinky. Skoro se mu to povedlo. Skoro. Je slon? Ano, slon. Dovezen z přímo divokých savan Afriky. A tamhle je ta nejvyšší žirafa na světě. A může si na ní vylézt? Určitě ne. Podívej, já vím, jak to vypadá. Kdyby ne, začal bych se bát. Tati. Ano, broučku. A nemáš tady třeba tak něco živého? Živého? Měl bys to mít něco živého. Něco, co není jenom vyčpané. Něco senzačního, jako třeba jednorožce. A nebo mořské panu. Mořské pany neexistují. Jednorožce taky ne. Potřebujete ještě trochu práce, ale... Banka bude chtít každý měsíc zpátky. Jak dlouho už to muzeum máš? Asi měsíc. Proč? A kolik jsi měl za tu dobu hostů? To teď nevím přesně, ale pár jich tu bylo. Jo, s tamhle týma dvěma vás tu bylo dohromady pět. Co si o sobě myslíte? Musíte na nás ukazovat? Že jsme se vůbec chodili, čas si jdeme. Ano, matko. Něco senzačního. Něco živého. Počkejte! Jsem P.T. Barnum, k vašim službám. Víte, dávám dohromady show a potřebuji hlavní hvězdu. To myslíte vážně, že se všichni budou znát? Stejně se vám sní, ale spod za to můžete být placený, ne? Počkejte. Vidím vojáka. Ne, generála. S kordem a pistolí. Lidé se budou sjíždět z celého světa. A až ho uvidí, nebudou se mu smát. Budou salutovat. Dobře, takovou nabídku mi ještě nikdo nikdy nedal. Hej, ty hledáš takovýhle zrůdy? Vím, bojný, řeknu ti, kde ji najdeš. Vážně? Na. Dobrý den. Co chcete? Nechte mě pít. Vy máte takový talent. Mimořádné. Jedinečné. Dokonce řekl bych i krásné. Nedělejte své graci a nechte mě na pokoji. Lidé vás nechápou. Ale brzy pochopí. Největší show už brzy. Přijďte k nám a staňte se součástí té největší show. Brzy, největší show.
tady nepotřebujete. Něco mě zajímá. Kolik vlastně vážíte? Víte to? Musím vám to zrovna říkat. Ale no tak, bude to jen mezi námi. 230 kg. 340 kg? 340 kg. Doslechli jsme se o castingu. Zajisté, ukažte mi, co je na vás výjimečné. Budete ale šokován, pane. V to doufám. Vy máte tak skvělý účes, ale hlavně charisma. Děkuji. Víte, slyšel jsem vás povídat takový příběh a myslím si, že byste byl skvělý moderátorem našich čísel. Bylo by mi velkým potěšením. A máme show! Ano, byl jste tam? Pro boha, to ne.
Ale viděl jsem ty davy. Lidé od vás odchází šťastnější, než když přicházeli. Což je mnohem víc, než já mohu říct o své hře. Můžu vás pozvat na svíčku? Víte, chtěl bych přitáhnout sem lidi z vyšší společnosti. Hrát mezinárodní hry, přivést sponzory, nebo třeba zvýšit popularitu. Kdybyste jen věděl, jak jsem snoby úzkoprsný. Tak se jděte k cirkusu a naučte mě, jak na ně. To myslíte vážně. Pane Barneme, já nemůžu jen tak utéct a přidat si k cirkusu. A proč ne? Zní to dobrodružně. Řekněme, že mi přijde pohodlnější sledovat vaše show pouze z dálky. Pohodlnost! Nepřítel pokroku. Vy nechápete, že spojení s vámi by mě mohlo stát moje postavení? Mohlo by vás to stát mnohem víc. Riskoval byste všechno. Ale na druhou stranu byste se mohl cítit jako svobodný člověk. Já vás se ptám, svůj návrh předkládám. Hádat se nehodlám, že zrak vám slouží. Pojďte se mnou, rodiče prominou. Skoncujte smutnou, náš dál se souží. Vyměňte deníšek za pestrý velzvěr. Vždy, co vám brání, maličko se zblázní. Hrát to pod vládance, krále vší konance. Nebo spíš do rizika jít. Vás by nelákalo snad pohranou svou roli kladíka. Já mám to, co vy ne, tak se nechte na palubu vzít. A na druhý břeh do Prahy můžete zůstat tu sám. A nebo se mnou plout, dáte si žít, či se konečně zbavit. Náhle pletu nabíráte den. Já vezmu vás na druhý břeh. To má bytku, já a váš společník. Nechci vás klamat, ale nemám zájem. Se nyní poroučí, proč bych měl kvůli vám prchat z ráje. Můj oděv patří vám i vašim raritám. Moc dobrý nápad, vážně skvělý nápad. Váš podnik je v proškách, nechci být za šeška. To se radostí vás nechám. Máte to tím úžasné, já se novou roli hraju rád. Ty, o to mám, nechci na tamu dostanu jít. A na druhý těch to hraju. Marnit své dny, jen whisky a trýzeň, oslavu hry. Kdyby snad do spolku s vámi se skutečně dal, má prestiž to tam, jenom sám sobě bych hal. No tak začněte žít už trochu, vzdávat úsměv. Já chci vám svobodu dát ke snění, a tam vás probudí a šal vám zhojí. Rozmetá s tím, co kolem stojí, nic nezískáte, kdo se bojí. Však rozhodnutí na vás přenechám. Ten risk mě může přijít draho, jak sám víte. Tak kolik procent z vaší show mi nabízíte? Rozumím, nechcete prostě přijít zkrátka. Já vám jich senu na váš věk rozumná splátka. Pane, já dnes jsem dnešní, odkud nám počte dát. Nač tolik skromnosti, nemám dát rovnou 50? Ale já žádné číslo nepředvádím.
Každý přece něco předvádí. Podrž! Ostuda města! Množící se protesty jen potvrzují pověst pana Barnema jakožto poskytovatele pohoršení a nemravnosti. Proč vám tak záleží na tom, co si myslí Bennett? Je to blbec. Jo, je to blbec a snob. Ano, ale jeho recenze začnou všichni snoby ve městě. Na to nezapomínejte. Filipe, nemáš nějaký nápad? No vlastně mám. Slečna Lindová, mám tu čest vám představit pana... Phineas Taylor Barnett, vaše služba. Slečna Lindová je operní pěvkyně. Patrně nejznámější v Evropě. No jistě, vy jste ten Američan. Už jsem o vás slyšela. Tak, jestli jste o mě slyšela až v Evropě, tak musím dělat něco dobře. A nebo velmi špatně. Ve světě publicity je to náročné rozlišit. To jsou slova švindíře, pane Barnett. Showmana! Slečno Lindová, showmana! Vadilo by vám, kdybych vám tady zařídil koncert? A slyšel jste mě už zpívat? Zajisté. Ne, neslyšel. Ale svému příteli a vaší pověsti věřím víc než svému vlastnímu vkusu. Smím se vás na něco zeptat, pane Barnett? Na cokoliv. Proč právě já? Víte, lidé chodí na moji show pro potěšení zklamu. Alespoň jednu bych jim chtěl dát něco opravdového. Bože, doufám, že umí zpívat. Dámy a pánové, nedávno jsem měl tu čest, že ten nejboštější hlas, který jsem v životě slyšel. A ne, nejedná se jenom o číslo cirkusu, o dalšího pouhou atrakci. Je to něco mimořádného a je to něco velkolepého. Dámy a pánové, dovolte mi vám představit slečnu Jenny Lindovou! Zadržet zkouším dnech, jen ať vytrvá, jen ať nic neskončí. Ve mně si vzbudil sen, síly čím dál víc, slyšíš, jak se jde ven. Celou Ameriku! Na Jenny Lindovou!
Musíte jim zaplatit předem. Pořád mám peníze z půjčky. To by byla sebevražda. Riskujete všechno, co jste vybudoval. A jak jsem to asi vybudoval? Až Jenny dokončí turné, budeme mít peněz dost. Už takhle to tu zanedbáváte. Návštěvnost klesla. Lidé zase protestují. Lidé se k nám musí vrátit. Ale oni chodí na vás. Na vaše nová čísla. Na vaši mimořádnost. Tak jim ukažte úsměv, tohle mimořádné. Tak tomu říkám smutný pohled. Jo, ani se nerozloučil. Vyráží na turné. Ale no tak, Karlajo, schopte se. A nemáte teďka náhodou někde být? Anne Bílarová, pan baron mi tu nechal jednu lístek. Počkejte, ale měla být jenom jedna. To opravdu netuším. Ne, to je v pořádku. Měly být dvě. Bál jsem se, že byste se mnou nešla. Vždycky jsem chtěla jít do divadla. Filipe, jsi to ty? Dobrý večer, Filipe. Dlouho jsem vás neviděla. Nějak jste se vytratil ze společnosti. Ano, dobrý večer. Matko, to je Anne Bílerová. Filipe, ty se nestydíš? Jak to myslíš, matko? Za co bych se měl stydět? Máte přeci na mnoho víc. Jaká škoda. Spojit se s Barnabovým blázincem je jedna věc. Ale tahat se tady s tou služkou? Jak se opovažuješ o ní takhle mluvit? Zapomínáš, kam patříš, Filipe. Kam patřím? Jestli je tohle moje místo, matko, tak na něm být nechci. Anne, jsou to úzkoprsí lidé. Proč ti záleží na tom, co si o ně myslí? Ne oni. Na tebe se nikdo nikdy nepodíval, jako to je matka, tyto na mě. A na mě se podívají všichni. Víš, že rád mám tě. Není to tajemství skrývané. Ty ráda máš mě. Však ruce zdají se svázané, že hvězdy nepřejínám, já ale v srdci tě mám a zdá se, že jsem tomu rád. Vím, že nejsem v tom sám, tak co mi zabrání dát, si přát být s tebou na pořád. Přepíšem příběh nás dvou, ty přeci máš být jednou, proti nám dál všichni jsou. Měl bych už jít, já rozptiluji vás, promiňte, že ne.
další vaši divadílek. Končím. Ne, Jenny, počkejte! Vy to tu nemusíte dokončit! Musím? Já jsem riskoval všechno! Tohle by mě zrujnovalo! No to já taky. Zase, že jsme oba o něco přišli. Je mi to líto. Barnemův skandál? Charity! Proboha, Charity, já... Nechci s tebou mluvit! Charity, já ji nemiluju, nic se nestalo! Jistě, že ji nemiluješ. Nemiluješ ani mě, ani jí. Miluješ jenom sebe a tu svoji show. Pojď, půjdeme domů a... My už nemáme domov. Banka. Vystěhovali nás. Prostě mi o tom neřekl. Víš, že mi nevadilo riskovat, ale vždycky jsme riskovali spolu. Já věděl, že skočíte tady a budete se litovat. Lidi, jestli jste si přišli pro výplatu, tak prachy jsou pryč. Všechny. Nic nezbylo. Mlčte, Barme, vy to nechápete. Naši vlastní rodiče se za nás styděli. Celý život nás schovávali. Ale vy jste nás vytáhl na světlo. Možná, že se opravdu jen podvodník. A
možná žambáři člen opravdu. Ale vy jste nám dal skutečnou rodinu. Cirkus byl jako náš domov a my chceme náš domov zpátky. A cítil se v baráku chlad. Zjistíš, s kým se počíte, když začne řemit a zdi se rozpadat. Co smetí rose vydrčí, jen to se ryzí zdá. Všem ztrátám vzdor, jsem bohatší, že stále mám tu vás. Jak královna mi vino pil, politikům zadeč stál. Jak cizí sny si vyplnil, to vlastní pastí jsem se nachytal. Po celý čas hol na ohlas a rychlo šílenou nabral ten pláč. Však kdy jste tu, je ještě čas uvěřit na zázrak. Na pořád už světlem vám se nedál báje. Na pořád co odložit se mělo začne hned, to začne ať můj slib ze srdce zní. Pozemky. A pak už to chce jen stát.
and gents, this is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind. Now it was real, it's left behind. Don't fight it, it's coming for you. Který byly neskutečný, jste strašně šikovní.